Добрий день, jsem Олександр Фесік. Jsem lékař, jsem професіональний гомеопат. А днеска будемо покрачувати цесту, яким способом гомеопат зволить ten індивідуальний лек. Na začátku jsme řekli, že homeopatie je systém, který studuje a rozumí individuálnímu vývoji organismu. Dostali jsme k závěru, že jenom individuálně zvolená léčba může pomáhat našemu pacientovi. A dneska probereme jeden velice důležitý bod a ten bod zní, jak a proč my volíme homeopatický lék dle toho, co chutná našemu pacientovi. Jedna z nádherných otázek našemu pacientovi, která dost často umí zlomit napětí mezi pacientem i doktorem, zní: a co vám chutná? Co vám chutná? A v homeopatii máme docela jasné a srozumitelné kategorii, proč zvolíme ten nebo oný individuální lék dle toho, co chutná našemu pacientovi. Samozřejmě, tato informace musí zapadat do jiné informace, protože první jsme pacienta prohlídli, potom jsme pacienta vyslechli, potom jsme pacienta vyptali a teď ptáme se dál. A teď nádherná otázka, která velice uvolňuje a odstraňuje strach, ku příkladu mezi dětskem a doktorem. Co vám chutná? Dle toho, co vám chutná, jsme schopni zvolit víceméně přesně nebo potvrdit další pozorování a tím pádem rozhodnout o individuální léčbě. Sladké. V homeopatii existuje několik velkých léků, které jsou na sladké. Nejhlavnějším, nejjasnějším, nejvýraznějším homeopatickým lékem, kterému chutná sladké a který pojídá sladké v obrovském množství, je pacient argentum nitricum. Osoba, která je uspěchaná, osoba, která je bojácná, která má strach z očekávané události, která má strach z výšek a k tomu ještě nezvladatelná chuť na sladké. Jednou jsem pozoroval, že přišel za mnou nějaký můj dobrý známý, z kterého znám ještě ze sportu. Jsme popovídali nějakou dobu. Na to, aby to povídání nebylo moc takové jako slabé, vzal jsem kilové balení bonbonů čokoládových a dal jsem před svým kamarádem. Dál jsme povídali nějakých 20-25 minut. Během 20 minut kilové balení bonbonů bylo pryč. Takže na otázku, co vám chutná, je to dost často dobrá, správná cesta k volbě homeopatického léku. Když mluvíme o sladkém, dost často je to volba argentum nitricum. Další velice častá, velice oblíbená chuť je slané. Na otázku, co vám chutná, dotyčně odpovídá slané. Nebo slyšíte jinou věc. Dobrý den, chutná vám sladké? A dotyčný říká: ano, ale manželka to považuje za nezdravé. V ten okamžik každý profesionální homeopat přemýšlí o pacientovi, kterému pomůže velký homeopatický lék natrium muriaticum. Dost často to je lék vysokého krevního tlaku, dost často to je velký lék stresových ekzémů, dost často to je velký lék žaludečných vředů. Natrium muriaticum, obrovská chuť na slané. Když trošičku začnete ho vyptávat dál, tak zjistíte, že dotyčný, když mu donesou nějaké jídlo,
солі без ochutnání. První солі, potom ochutnává. Znovu mluvíme o velkém homeopatickém léku Natrium muriaticum. Další velice zajímavá věc je odpověď. Dobrý den, mně chutnají zdravá jídla. Položíte otázku, a co znamená zdravá jídla? No, on říká, nějaká zelenina, ovoce, a vykladete otázku, a vám to chutná, nebo musíte? Dotyčný říká, no, mě manželka řekla, že tohle to je zdravé. O co jde? Jde nejspíš o osobu, která má velkou disciplínu a která je schopna podřídit se nějakým pravidlům. Jedním z velkých standardních léků, který podřídí se kvůli nějakým důležitostem, v našem případě jde o zdraví, je osoba lykopodium. Je to velice častý lék ambiciózních, poctivých lidí, kteří říkají, ano, cestou tabulek dostaneme se k zdraví. Když děláme dnes něco dle pravidel, v našem případě stravujeme se, budeme zdraví a tím pádem budeme pracoschopní a dosáhneme něčeho. Další docela standardní odpověď zní, chutnaj mě maso. My máme několik dobrých léků, velkých léků, které upřednostňují maso před kterýmkoliv jiným jídlem. Nejznámějším lékem je homeopatický lék nebo homeopatický archetyp siliceje. Dost často jsou to drobné, opatrné, zimomživé osoby. A na otázku, co vám chutná, masičko. Co si dáte? Dám si kolečko salámu. Co si dáte? Rád si dám nějaký uzený špek. Takže dle toho jsme schopni zvolit pro pacienta individuální lék siliceje.